Ahoj, zdravím všechny milovníky exotických rostlin. Je 5. června 2021 a při vydání jedno z mých prvních videí jsem měl hodně dotazů, jak palmy zabezpečují na zimu. Takže v tomto videu se budeme jmenovat Jubeje chilské. Trošku vám přiblížím, jak tuto palmu zabezpečím na zimu, aby nám zimu přežila a byla pěkná po celý rok. Takže Jubea chilská, původem, jak název napovídá, z Chile, mrazuzdornost až do minus 10. Pokud srdce palmy zůstane v suchu, což znamená přístřešek nad palmou. Já jsem letošní palmu měl zabezpečenou samoregulačním kabelem, takže listy palmy jsem svázal a od středu palmy jsem začal motat kabel. Kruh po kruhu. Až dolů na kmen. Tady si můžete všimnout, že u této palmy mám v zemi obložený polystyren 30 cm do hloubky, aby prostě z nekrytého místa neomrzly kořeny. I když jistou mrazozdornost tato palma kořenovou má, ale úplně zvlášť vysokou taky ne. Takže samoregulační kabel mám namotaný i na zemi a zakrytý polystyrenem. Ale jak jsem řekl posledně, byla tady zima velice tvrdá, bylo 20 pod nulou. Takže ty první obvodové listy, i přes tu textilii, co na tom kabelu je samozřejmě namotaná, tak prostě mráz spálil. Takže na tuhle palmu budu vyrábět skleník z makrolonu. Sice se nám podrželo i pod těma kabelama udržet, nezmrzla, ale měla poškozené listy po obvodu. 7-8 listů se musel na jaře ostříhat. Je to škoda, protože Jubea chilensis za sezónu dá 3-4 nové listy, málo kdy 5. Je to palma, která roste velice pomalu. Tohle je palma 25 let stará. Teď už vlastně 27-28. Takže roste velice, velice pomalu. Když už se jí potom upraví kmen, tak už ten zrůst je trošku lepší, ale do těch 20 let prostě roste strašně, strašně pomalu. Takže to bylo tak o Jubee chilské. Ještě se ji potom bude věnovat blíže před zimou. Zatím máme před sebou ještě celé léto. Takže potom vám ještě přiblížím zazimování. Tady je Chamaerus humilis. Zelená forma. Trachycarpus fortunei. Banány, které pěkně rostou, ale vidíte, letos, co je slimáků, tak prostě tak vysoko i slimák vyleze a žere listy. Musa basájo, Musa sikimensis red tiger, Musa basájo, NCT maureli, červená forma. Trachycarpus wagnerianus, Trachycarpus fortunei, Iuca rostrata, olivovník olander. Příště si zase něco řekneme o zazimování Trachycarpusu, jak wagnerianuse, tak fortune, protože ty nemají problém relativně s kabelem. Ale prostě jsou palmy, na které musíte mít, na které musí být skleník. Jinak prostě, když i tu zimu přežijou, tak je ta palma šeredná.
Takže takhle ještě pohled na naši zahradu. Fortunei, Trachycharpus fortunei, Trachycharpus wagnerianus, banánovníky, Trachycharpus fortunei, Chamereus humilis, Jubea chilensis, Trachycharpus fortunei, tam je japonský javor, Juca elata a Chamereus humilis celifera. Takže zatím ahoj a zdravím všechny milovníci exotických rostlin a těším se na další video.